trojčlenka. Nepsat vnímat. Kolik členů bude mít trojčlenka? Tři členy. Tři věci, co známe, a jednu, co neznáme. Jednoduchý příklad. Tři jablíčka stojí 15 korun českých. Kolik stojí 7 jablíček? X korun českých. Zápis. Je pochopitelný? Ne. Tři jablíčka stojí 15 korun českých. 7 jablíček stojí X korun českých. Je to pochopitelný? Proč? Raz, dva, tři členy znám, jeden. První bod, zápis za námi. Za prvé, zápis. Za druhé, rozhodnutí. To bude těžké. Rozhodnutí. To rozhodnutí zní, zda se jedná o vztah přímá, nebo nepřímá úměrnost. Přímá úměrnost znamená čím víc, tím víc. Nepřímá čím, když je jednoho víc, tak je druhého míň. Tenhle příklad, jedná se o přímou úměrnost nebo nepřímou? Víc jablíček, víc peněz. Souhlasíme? Takže se jedná o přímou úměrnost. Šipky. Ne, jo, přímá úměrnost. Přijímáme to? Ano? Uvidíme. Pěte šlo. Třetí. Nyní jsou ty klíčové šipky. Začneme kreslit oranžové šipky. Začnu kreslit tak, že šipko začnu u X a udělám takhle šipku směrem nahoru. Vidíme to? Ano. Šipky. Od X nahoru. Vidíme to? A teď musíme udělat šipku i na druhé straně. Když je to přímá úměrnost, tak obě šipky jdou stejným směrem. Když to bude nepřímá úměrnost, tak ta druhá půjde bingo. Takže udělám druhou oranžovou šipku. Těžký? Ne. Skvělý. A to bylo to nejtěžší. Za čtvrté, vaše oblíbené zlomky. Sluníčka, ty zlomky jsou strašně jednoduché. Šipička. Šipička. Dva zlomky. Mezi nimi rovná se. Co je v tomhle tom nahoře? Co je na začátku šipky? Sedm. Na začátku šipky je tahle sedmička. Vidíme? Ano. Na konci šipky je? Trojka. Na začátku šipky je? X. Na konci šipky? Dvanáct. Těžký? Vidíme to. A teď čtvrtá věc. Za čtvrté, čtvrtá věc se nazývá kříž. Křížové pravidlo. Kříž. Kříž. Křížové pravidlo. Pátá věc. Děkuji. Pátá věc, kříž. To, co je tady dole, ta trojčička, kam ji šoupnem? Křížem? Ne místo, ale? Na X. K-X. A tu patnáctku šoupneme? K sedmičce. A mezi to napíšeme? K. K. Sedmkrát. Takže, já si ten zlomeček tady znovu opíšu. 7 třetin je x 15, trojku šoupnu x 15 k sedmičce. Mezi to napíšu krát.
A co je tohle? Rovnice. Jednoduchá rovnice. Rovnice, kterou umíme. Je to tak? 7x 15 je kolik? 105. 105 je 3x děleno 3. 105 děleno 3 je x, neboli 105 děleno 3 je 35, je x, x se teda rovná 35 korun českých. To je. Sekundičku. Porovnáme si to s odhadem, je možný? Když 3 jablíčka je 15, 6 jablíček je 30, tohle o něco víc. Takže celý ten postup. Inteligentní zápis. 3 jablíčka, 15 korun. 7 jablíček, x korun. Hezky pod sebe. Přímá úměrnost znamená obě šipky stejným směrem. Nepřímá úměrnost, jedna dolů, druhá nahoru. Začínám kreslit šipku vždycky od x, jdu směrem nahoru. Je to přímá úměrnost, druhá šipka stejným směrem. Do rovnice. Je to od 7 do 3, od x do 15. Vidíme to? Nahoře, dole. Křížové pravidlo. To, co je dole, šoupnu nahoru. A mám to tam. No, že já jsem si to hlavě udělal tak, jako že 15 na 3 má 5 a 7x 35. Hromada věcí jde dělat v hlavě. Tohle metoda má tu klíčovou výhodu, že speciálně u nepřímé úměrnosti to bude mnohdy použitelnější. Je to metoda. To je základní princip trojčlenky. Prosím o vypnutí videa. Děkuji za